Hezký den, pojďte se s námi podívat, co se v uplynulém měsíci odehrálo v Ostrožské Nové Vsi. Téměř 100 zástupců dorazilo za obec na slovácké slavnosti vína a otevřených památek. Připomeňme si, jak akce probíhala. Zástupci Ostrožsko-Veselského mikroregionu opět navštívili slovácké slavnosti vína a otevřených památek. Jejich součástí je už tradičně i slavnostní průvod. Ten však letos bohužel zasáhl déšť, což škodilo především zdobným krojům. Vinné slavnosti letos jsou hodně náročné. My jsme v Ostrožské Nové Vsi, když jsme odjížděli, tak nám nepršelo, dokonce se dralo sluníčko. A v Hradišti se asi málo umí modlit, takže my jsme teda přijeli. Početná skupina je nás téměř 100, od malých dětí a přes chasu. Celý mikroregion měl na slavnostech i přes nepříznivé podmínky zhruba 400 krojovaných nejen z Ostrožské Nové Vsi, ale také Veselí nad Moravou, Hluku, Uherského Ostrohu a objevili se zde i hosté z Moravského Písku, kteří celý průvod zakončovali. Popřát, ať další slavnosti vina jsou bez deště, ať 18. ročník těm Hradišťanům a nám všem, protože když ty kroje člověk nachystá babičky, maminky, tak jim patří obrovské poděkování, protože si myslím, že kroj a déšť bohužel k sobě nepatří. Za Ostrožskou Novou Ves měla v rámci slavností letos na nádvoří Reduty vystupovat dechová hudba Novovešťanka. Její vystoupení muselo být však společně s dalšími zrušeno právě z důvodu deště. Poslední zářijový víkend patřil v Ostrožské Nové Vsi tradičním hodům s právem. Ty vyvrcholily hodovou zábavou s dechovou hudbou Novovešťanka. Udržet slovácké tradice se snaží desítky let také v Ostrožské Nové Vsi. K nim neodmyslitelně patří právě hody, které stmelují nejen obyvatele obce, ale také přes polní. Ti sem totiž pravidelně jezdí nejen za přáteli a rodinami, ale také právě díky hodům a jejich neopakovatelné atmosféře. Dneska hlavně to bylo o tom, že chasa se sešla na hodovém průvodě kolem 1 hodiny a tradice je taková, že zkrátka chodí prostárky, vyvolávají je a pak si jdou společně jako chasa požádat o hodové právo před školu od paní starostky. Ani letos nechyběli stárci, kteří jsou symbolem hodů s právem. Ti spolu s novoveskou chasou chystají celý program. Letos vzal zodpovědnost na svá bedra Mário Herák. Je to pro mě obrovská podsta, samozřejmě si toho vážím, byť přípravy opravdu byly náročné, teď poslední ten týden byl strašně hektický. Ale i tak jsme to nějak zvládli, samozřejmě vždycky se najdou nějaké problémy, ale právě chasa je docela dost velká, tak vždycky to nějakým způsobem vyřešíme. Průvod obcí hudebně doprovodila dechová hudba Novovešťanka, cymbálová muzika Banda a Krasavci. Následné předání práva vystřídalo hodové vystoupení a zábava na hale. Neděle zase patřila mši svaté a dozvukům. Ulice Dolní prochází rekonstrukcí. První etapa odstartovala koncem května a měla by být hotova do listopadu tohoto roku. Období letních prázdnin využívají města i obce k rekonstrukcím komunikací. V Ostrožské Nové Vsi se už v květnu rozjeli práce v ulici Dolní. Prvním bodem programu se stala oprava kanalizace, která byla hotová na konci srpna. Poté i hned nastoupila vlastně na začátku měsíce září, nastoupila firma, která nám zhotovuje vlastně místní komunikaci, na které se teda pracuje. Bohužel se to nestihlo, jak já říkám, vždycky všechno má být hotové dohodu se to nestihlo. Na konci října bude na komunikaci položený finální povrch a takzvaná balená. V průběhu listopadu pak proběhnou dokončovací práce. Ty by měly zahrnovat vydláždění nájezdů. Tato oprava vyjde obec zhruba na 9 milionů korun. Druhá etapa bude v příštím roce, bude jednak se provádět i oprava rekonstrukce teda té kanalizace a komunikace tady v této části blíž vlastně ke zdravotnímu středisku paní doktorky Stránské bude probíhat v následujícím roce, bude to už i zapracováno do rozpočtu obce. Kromě ulice Dolní se v příštím roce chystá také rekonstrukce komunikace, která navazuje na ulici Dědina. Plánuje se také oprava ulice U Svatých, vedle které vyrostlo už téměř 20 nových rodinných domků. Žáci základní školy slavili Evropský den jazyků. Tentokrát se zaměřili na Řecko a Francii.
Evropský den jazyků se letos slavil ve čtvrtek 26. září. Cílem akce je propagovat jazykovou rozmanitost a studium jazyků v zemích Evropy. Žáci základní školy v Ostrožské Nové Vsi se rozhodli oslavit tento svátek o den později a tentokrát se zaměřili na dva státy. 8. třída mají Řecko a 9. třída mají Francie. A děláme to, protože my vlastně máme teďka Erasmus projekt, takže a tento rok jedeme do Řecka a do Francie, takže aby trošku o tom věděli. Žáci 8. a 9. třídy proto nastudovali jednotlivou zemi a všechno, co k ní patří. Dětem prvního stupně postupně prezentovali jak významné osobnosti, tak i tamní kulturu. Nechyběl také chytrý kvíz, za který byli žáci odměněni. Aby je prezentace obou zemí upoutala, dorazili osmáci a devátáci v tematickém oblečení. Ke každé zemi patří i tradiční pokrmy, proto ve třídách nechyběly ani dobroty z Řecka a Francie. Připravili aj jídlo pro nás, jakože aj paštiky teda ve Francie a takové buchty tradiční v Řecku, takže na to se vždycky těšíme všechny jídlo. Jak už zaznělo na začátku reportáže, studenti se díky projektu Erasmus do obou zemí podívají už v tomto školním roce. Do Řecka zavítají za měsíc, do Francie se chystají příští rok v květnu. Bývá to 7 dní aj z cestování, takže je 2 dní cestovat a 5 dní jakoby vyloženě pracovat na projekt. Na oplátku navštíví Česko v rámci projektu Erasmus také děti ze zahraničních škol. Tady jim novoveští žáci ukáží naši kulturu. Z magazínu z Ostrožské Nové Vsi to byla poslední zpráva. Mějte se hezky a někdy opět na viděnou.